Ale já se chci přes to prozření dostat, řekněme, k českým politikům. Myslíte si, že by měli prozřít? Hledejte se, já se o politiku vlastně nezajímám nějak intenzivně. Já nechodím volit, nechodím k volbám. Považuju to za zbytečný. A to nesleduju. Vůbec jako, to nesledujete. Ne, já se dívám, jak to říká jeden můj známý. Nejlepší je vypnout si zvuk u nich. Vypněte si zvuk a dívejte se beze zvuku. A už to vidíte. Tam nestojí za to poslouchat. Nestojí to za to, protože když ten zvuk dáte pryč a sledujete toho člověka, co vyzařuje, co v něm je obsah, a dejme tomu schéma, který z něj mluví, nebo určitý program, který z něj mluví, a určitý typ strachu a úzkosti a touhy manipulovat, tak vy to vidíte. A v tu chvíli nemáte důvod to poslouchat, protože jediné, k čemu dospějete, je, že ta řeč je zmatená. Jediné, k čemu dospějete přece u politiků, je, že něco jiného slibují a něco jiného pak dělají. A to, že dělají něco jiného, oni obhajují tím, že to je vlastně ta politika. V tom to jako spočívá. Ale když potřebují váš hlas, když potřebují vás teda dostrkat k těm volbám, tak musí vytvořit nějakou kauzu, nějaký umělý problém. Tímto umělým problémem vyvolají v lidech pocit, že je potřeba jít něco udělat. Je to nutný, protože teď musíme už konečně teda jít volit, protože to už takhle dál nejde, takhle už to dál nejde, co se tady děje. A ty lidi jak oslové tam zase jdou, takže místo Lojzy tam dosedne Karel a je to zase stejný. Protože ty lidé, kteří tam jsou, jsou v zásadě domluveni, dohodnuti, výborně se znají. Existuje na to skvělá studie, nějaká americká, toho chlapa, který vysvětluje, že ti politici se všichni velice dobře znají a hrajou jenom ty hry pro lidi, protože kdyby těm lidem všichni řekli, no my jsme domluvení, že jo, předem, tak už tam nikdo volit nepůjde, protože by každý řekl, k čemu tam jdu. Takže se musí hrát takové zvláštní hry, protože víc a víc lidí, normálních, obyčejných, jaksi lidí myslících, to uvidí. Uvidí to, že to, co jaksi považovali několik let, nějakou dobu za něco, co by, jaksi, za něco smysluplného, tak normálně uvidí, že je to blbost, uvidí, že je to hra, uvidí, že to je typ hry na moc, na energii, na pozornost a normálně ty lidi to opustí. A to je největší noční můra politiků, že by ty lidi je prostě opustili. To by, představte si tu úlevu, kdyby k těm volbám už nikdo nepřišel. Tak to se asi...